Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 16, 18, 32, 11, 67, 41, 33, 72, 20, 50, 5, 25, 66, 2, 12, 75, 14, 44, 3 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 5, 5, 4, 6 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.